Podle legendy Britové poslali sbor Anzacs na špatnou pláž, o které nic nevěděli, a za Úsvitu došlo k masakru. Poznejte pravdu o jednom z klíčových střetů první světové války. Našel jsem příběh o tajných zpravodajských operacích, špionech a o použití nejmodernějších technologií. Vůbec první letadlová loď na světě byla v Gallipoli. Letadla přesně zmapovala turecké obranné pozice. Skutečný příběh je jiný, než se lidi domnívají. Bitva o Gallipoli, nový pohled. V pátek ve 21:45 na CS History.